Prohráli jsme 1-0, tak asi nebudeme spokojení. Přestože to je příprava, tak každá prohra bolí, navíc, když hrajeme doma v Dělíčku. Myslím, že to je individuální, u každého je to jinak. Já musím říct, že jsem se možná cítil líp než třeba odpolední utkání v těch Benátkách, ale na to se vůbec únavu bych nezmiňoval, protože každý tým trénuje, ale je to tak, že někdy to někomu sedne víc a někdy méně. No tak vždycky je to složitý a nějaké hodnocení to bych asi nechal někomu jiným, ale myslím si, že někteří předvedli jakoby zajímavé výkony, ale záleží samozřejmě už na trenérovi. Inkasovaná branka, no, tam z prostoru prostě hlavičku, ale tam někdo spolíhal na druhýho, nevím, kdo tam má být, tak bych prostě nešel na balón a ten v podstatě hlavičku je sám a to je chyba. Tak som rád, že sme dneska ako mohli využiť štadión u nás v Dělíčku a prišla celkom slušná návšteva. Dneska sme to pojali v tom duchu, že sme chceli vyskúšať nových hráčov, ktorí sme pozvali samozrejme viac a tým pádom to samozrejme malo vplyv na nejakú súhru, ale musím povedať, že ten zápas splnil účel. Vedeli sme, že výškovo ten druhý polčas nie je tak poskladný, jak mal a že máme určité problémy samozrejme pri štandardných situáciách a bohužiaľ to sa potvrdilo. Chceli sme, alebo chceme využiť práve tú stredu a sobotu ešte v Norimberku na to otestovanie tých hráčov a pak samozrejme sa musíme rozhodnúť a musíme ísť do istoty a už samozrejme to potom začať chystať postup na ligu. Tak samozrejme niečo nám to ukázalo, uvidíme, jak si budeme môcť samozrejme, s kým sa domluvíme, s kým sa nedomluvíme, to ešte by bolo skoro, ale samozrejme určitý obraz mi to samozrejme dalo.